Základní školy v Orlové nabízí různá zaměření pro své budoucí žáky. Zápisy do prvních ročníků základních škol v Orlové proběhnou 11. a 12. dubna 2024. Základní škola s polským vyučovacím jazykem je jedinou školou v Orlové, která vyučuje polský jazyk. Naše škola je škola s polským vyučovacím jazykem, to znamená, že všechny předměty máme vyučované v polštině. Od vlastně druhé třídy máme už ale i český jazyk, který realizujeme úplně stejně jak v každé jiné české škole v České republice, takže podle osnov České republiky. Od třetí třídy máme angličtinu, v první druhé třídě, aby těch jazyků nebylo moc, tak to řešíme pouze kroužkem, který pokračuje z mateřské školy, a od třetího ročníku už je teda ta angličtina jako výuka. Takže v podstatě nabízíme o jeden jazyk navíc, protože děti se u nás naučí slovem, písmem, češtinu, polštinu. A od třetí ročníku teda vyučujeme tu angličtinu. Jsme malotřídní škola, takže je u nás dost vedena individuální výuka. S každým dítětem individuálně spolupracujeme. Máme malé třídní kolektivy. Jsme vlastně v jedné budově škola, školní družina a na patře máme i mateřskou školu. Máme krásnou zahradu, vybavenou prvky tělocvičnými, ale i zahrada, je to taková zahrada vybavená v přírodním stylu. Používáme ve škole mobilní učebnu s notebooky, takže žáci můžou pracují normálně v hodinách, když je třeba s notebooky nebo s tablety a můžou se připojit kdekoliv ve škole. Otvíště a věnci šli zaměřat, co myslíte o tom, by vybrat naší škole. To bardzo serdecznie zapraszamy i będzie nam miło poszerzyć, żebyście poszerzyli nasz kolektyw szkolny. Žák zde bude přijat pouze v případě dostatečné kapacity zvolené školy po přednostním přijetí dětí z vlastního školského obvodu. Zákonný zástupce může podat buď elektronickou přihlášku, nebo se osobně dostavit na uvedenou základní školu. Podrobné informace naleznete na webových stránkách dané základní školy. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová.